Dámy a pánové, naším dalším hostem je Diana Mórová. Paní Diana Mórová, známá slovenská herečka, hrající v Národním divadle slovenské. Dobrý večer. Ale zrovna tak působící v oblasti televize, filmu, divadla a všeho, že jo? Ano, ano, tak. A aktivně. Ano, z každého trošku, hej. Z každého trošku. Taky na druhou stranu jsem koukal, že vy jste byla i v Porotě talentu, že jo? Ano, ano. Jak se vám to líbilo? Líbilo. Bavilo vás to? Ale ano, je to taky relax vlastně. Ale relax, se, no ano, ale tam se nemusím učit texty. No to ne, ale je to takový namáhavý, dlouho, mnoho hodin, že jo? Ano, hodin. Ale když tam přijdu nějaký vtipný ľudia, tak ono jo, to je trošku... Co vám stalo tam? Ano, stalo. Přišli tam vtipní ľudia a strašně nás rozveselili, aj porotu a zjistíte, že vlastně zabudnete. Zabudnete na to všetko vonku a se bavíte. Pak jsem koukal, že vy jste zase udělali vtip, když Jiřina Bohdalová byla v porotě, tak vy jste se přihlásila tajně jako soutěžící, že jo? To vás bavilo, jo? Víte, čo nemala jsem strašnou trému. Jo? Aha. Lebo jsem nevěděla, či to vyjde, nevyjde, ako to bude vyzerať, či má odhalení. Ale vy jste se přihlásila jako soutěžící, ano. Zamaskovaná, nebo skrytá. Skrytá, ano. A teď jste jaksi zpívala, nebo co? Že? Ano, zpívala jsem, trošku jsem tancovala, ano, zpívala. No já bych to nenazvala zpěvom. Ne? Ne. Proč ne? To bylo podle mě hrozné. Ale to jste dělala schválně? Ano, ano, ano. Jo, jo. No ale tak vy jste to pak odkryli a bylo to vlastně to... Ta zábava, že jste ji posadili. Ano, samozřejmě, že to byla zábava. Důležité je, či z toho vůbec vyšla zábava, protože velmi jsme se báli, že čo z toho vyjde. A režisér povedal, tak uvidíme, no. No a nějak hrajete ve Slovenském národním divadle? Ano, hrám v Slovenském národním divadle už veľa rokov. No, to je jedno. Porky nejde, já myslím, co tam hrajete teď třeba. Například teraz hráme takovou anglickou hru, volá se to, že celé zle. Cože se to volá? Celé zle. Celé zla? Celé zle, ano. Celé zlé nebo celé zla? Asi zle hovorím. Celé zle. Zlé? Zlé. Jako celé nedobře. Zlé. Nebo no, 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 no. Celé no. Zlé. No já myslím, že to je jako celé zla, jako Jiřina, ale na celé zla. A ono to je celé zlé. Ano, volá se to hrát celé zlé. Mně to přišlo málo slovenský, celé zlé. Aha. Tak nevím, taky... Zlo, nevím, tak... zlo je vlastně slovenské jako česky, že jo? Ano, ano. Tak ono to vlastně zobralo naozaj přesně z originálu. A to je vlastně taká amatérská skupina hercov, který hrají detektivku a každou chvíli se jim stane něco, co tu detektivku znemožní, nebo ten příběh. Čiže každou chvíli je něco celé zlé. Aha. Mě ale zaujalo, nevím, nakolik je to samozřejmě smyšlenka, někde jsem čet, že vy jste ohromnej zastánce toho, že muži, když jsou pěkný, že mají hrát taky nahý. Ještě raz? Já vám dám napít. Máte šízeň? Jako nemám, ale že čo... Já že se vám líbí, nebo líbí? Že jste velká propagátorka toho, když jsou muži pěkný, ať hrajou taky nahý. No ano, když jsou pěkný, proč by se mali zakrývat? No ano, proč nie? A když to režisér chce... No tak... ne, ale vy jste spíš příznivec toho, aby to režisér chtěl, když ten muž... To kdo povedal? To jsem čet někde. To není. Ne tak jako přímo, ale že jste jaksi příznivec toho, protože ono to je takovej trend na divadle často, často na tom intelektuální. Najednou jsou nahý. Muži. Ano. A já vždycky o tom... Jste se zasnila, já mám úplně obrácený dojem. Já vždycky o tom přemýšlím, jestli to bylo důležitý pro to sdělení. Ale koukám, že jsou diváci jako vy, kteří to přijmou jako estetiku vlastně. Krásný muž. No ano, když je krásný muž a když jsem na tom představení jako divák, tak jako proč se nepozrieť? Ale stále tomu nerozumím. Například já jsem viděla jedno představení, bylo to vlastně tanečné a ty chlapi tancovali flamengo a oni byli od polpasa hore vlastně nahý, nemali nič a mali krásné černé nohavice, byli ulízaní a krásně tancovali. No to bylo úžasné. A chlapom se to páčilo. Tak když já jdu z koupelny, jako, ale...
Akorát si tak netancuju, ale... Ne, ale tak jsem měl takový dojem z toho rozhovoru, že tu mužskou krásu vnímáte jako poměrně intenzivně, bych si řekl. Nebo tak otevřeně o ní mluvíte, jako. A to jste dobře povedali, protože já si myslím, že strašně veľa žien se o tom bojí hovorit, protože jsou vydaté, vdané. A tohle tabu bych chtěl rozbít právě. Já si myslím, že nemali by se ani ty vydaté, ani vdané hambit za to, keď vidí pekného chlapa a povedě, ano, je to pekný muž. Máte třeba pocit, že je rozdíl mezi projevem náklonosti muže v Česku a na Slovensku? Ano. Jo? Vy, teda český muži strašně radí, teda já si myslím, že to je v tom, že vy pově se, nevím, diván a vy o tom vě strašně ti krásně rozprávat. Vy no tak o divanu speciálně s ženou. Umíte květnaté jakože rozprávat stále nějaké příhody, nevím co, že víte tu bavu tak ukecat. Na Slovak je strašně, podle mě skupina Slova, pocem, káva, čo? Kino. Strašně to také ostré. A vy, tak co, jak bylo? A co máš? A no my žeme, no. No. Že strašně to také pekné, také umluvené. U nás no tak taky záleží na typu muže, že jo? Je některý to muž, ano. Který přijde a řekne jenom tak co, vodu a... To asi jsou dlouho spolky, to tak to lampově, ne? Ne, ale že jsou takový typy mužů, že se cítí tak jaksi odměnou pro tu ženu. Jaj? Jo, že se chovají to. No a pak jsou ty druhý, ty včelky, co to musí takhle prožvanit. Protože přece jenom tak jinak pro tu ženu žádnou jinou cenu nemá. No, než těch historek. A jedna z těch to je stejně, jako když si pustíte něco, co jste si rozposlouchala nebo vás zajímá, tak to na téhle bázi stojí úspěch těchto mužů. Něco o tom vím. No. Ještě nesmíte ty historky ani dokončit, protože už by vám nemusela zavolat nikdy. To takhle třeba zvědává, jak to dopadne. Si to šikovně rozděláte a mezi tím, co to dopovídáváte, tak ona se na vás stává závislou. Někdy víc na té historce, než na vás, to už je pak jedno. Tak třeba vědět, kdy skončit. Ne, ale ty muži mě přijdou takový okázalý na Slovensku v tom předvádění často. Myslíte? No nevím, ta se ptám. Já moc se teda nechodím jako nějak po ulici nebo mezi lidi, lebo já strašně vám pracujem. Já vím, no. A keď pracujem, idem domov a já si hovorím, že bože, já si musím zmenit ty cesty, alebo aby som někoho vůbec stretla, aby som si takto se porozprávala, že víte, koľko som nebyla v Prahe, vám ďakujem, že ste ma vôbec pozvali. No. Jste tady dlouho nebyla. Strašně dlouho jsem tu nebyla. A když si se můžete kdykoliv vyjet, ale... No teraz už hej. Jako to bylo zavřený pro vás tady, nebo co? No to nie, no, ale tak jako... Ja si pamätám, že práve taxikár, keď ma viezol, tak mi hovoril, že kedy som naposledy išla električkou, teda tramvajem. Ja hovorím... Se vás ptal taxikář? No a ja sa pýtam, viete čo, poviem vám úprimne, asi keď som tu robila túto... No, počkajte, jak sa to povie. Máme času do... Spartakiáda, keď bola. Tak jsme si hupli do jiného století. No, Spartakiáda. No to tak... bylo úžasné. No to bylo. To bylo pro mě výlet. To bylo zorganizované. Električky, autobusy. To bylo úžasné. A chlapi v Praze říkali, Spartakiáda, přijedou holky z celé republiky. No, a to se bylo. Stalo, no. A vy jste tady byla teď od Spartakiády poprvé? Tak to nie, no, ale že jsem jela tou tramvají. Jo, tou tramvají, promiňte, no jo, to je pravda. No tak dobře, tak, ale mě zaujalo, že se vás na to ptá taxikář. Tak co mu šlo, jako? Či nejde, radši tramvaje možno, já nevím. No, tak, možná... tak jsme se tak rozprávali, jo. Tak jsme. A sledovala jste taky, jak bulvár hýřil kolem vás těma fámama? S kterýma? No, že máte něco s moderátorem, anebo s tímhle? Jo, tak, no tak ano, no tak to musí něco napísat, aby to bylo zaujímavé, aby to možná lidé pozerali ještě víc, já nevím. No a jak vy jste na to reagovala? Vy jste na to reagovala nějak? Ne? Já jsem na to reagovala, no tak já nevím, co tuto naši diváci vedí, alebo nevedí. Vedí. Ale znám, vedí. Tak
Mně se stává, nevím, čím to je, mně se stává, že když s někým hrám v divadle nebo v televizi, tak vždy s tím partnerem, s kterým hrám, tak s ním něco mám. Co vám stává? Teda o tom píš. Takhle, píšou, takhle, já jsem se právě lék. Možná mám nějaké fluidum a prenášám to na toho chlapa, že prostě se mi páči a dodávám mu tu mužnost a mu hovorím, že je úžasný aj pri hraní a prostě mám to v očích, tu iskru. A to se pravidelně děje, jo? No teda tak... myslím, že získá bulváru. Ano, často. A vy jste teď točila nějaký film, že jo? Ano, teda jsem točila, teda jsem... Co mě svině, nebo jak? Vlast to svině, hej. No, to je podle knížky svině, že? Ano. Jo, to je zajímavý tam... název, to vypadá, to je něco intelektuálního. Tak je to trošku taký, má to taký politický nádech. Jo, ale on je to podle knížky a ano. Je to jako tady z Evropy a z nedávné minulosti. Ano, a já si myslím, že každá postava, okrem možno dvoch, troch, je taká trošku svině. Teda já určitě jsem svině v té hře, ano. Ano, jste... Je tam aj muž svinia? Jo. Zvláště se to tak neskloňuje, že? Žena může být svinia, muž je svinia. Ano. A to... Lebo není svinio. Je svinia. No tak, to vy si hrajete slovenskou variaci tady na to v Česku. Nic je svinia, no. Tak... No a jak jsem si to prečítala... To je taky výhoda. No, tak já si hovorím, já mám ráda také postavy, že jsou také... Jo. To je, pardon, ještě jsem se chtěl vrátit k té svině, to je výhoda, protože si všimněte, že často řeknete, to je svině, a oni řeknou, kdo, on nebo ona? Protože tam vzniká určitý tajemný dobrodružství. Ano, že která je ta svině? No, to je svině, hej. Kdo je svině? Máte taky nějakého český herce, který se vám líbil, nebo muže, jako typ takový, který podle vás splňuje ty kritéria toho pěkného muže? No tak... Máme podíval. Tu, to by nebylo taktné o tom rozprávat, keďže tu sedí jeden z hercov, teda ještě je tuto vy, takže... Ale to je věc vkusu, aký se mi páče chlapi, alebo někdo může být korpulentnější, je strašně vtipný. Mě to baví, keď je muž vtipný. No baví, tady jste ukazovala na Štěpána, který... Mlčky si. Štěpán má například strašně, keď jsem vzadu stála, jsem čakala těž na svůj tuto výstup, on má strašně krásný hlas. Ano, to oni mají v rodině. Děkuju. Naozaj, jako už velmi pěkný hlas. Děkuji, seď. A... velmi pěkný hlas, takže každý má něco. Keby jsem tak mohla, ne, to máte pravdu, určitě, pospájala. Ale... Z těch 43 možností, co já myslím, že si máte tady nějakého herce třeba leta, který... Ale veď já tam obklukou idem, aby jsem nemusela hovorit, že či tu mám leta nějakého herce. Nemyslel jsem takovou postavu muže, který je pro vás symbolem toho, co se vám líbí, jako myslel jsem nějakého českého herce nebo něco takového, že řadu let je to pro vás takový představitel toho, pěknýho muže nebo herce, něco takového jsem myslel. Jo, tak. To je vyčerpaný z té otázky. Je se zdrží. Chcete se napít? Ne, děkujem, já pijem. Tak to vypiju já. Víte, čo, ale musím povedat, že tak jako jsem spoznala Jakuba Prachaře, tak jsem spoznala aj Vojta Dika, který u nás točili, já jsem ich ještě neviděla jako naživo, keď jsme točili u nás seriál Panelák. A oni přišli, išli tak chodbou a já jsem išel prvý Vojta Dyk a já jsem úplně, že ježiš. On že nie, já jsem Vojta Dyk. Jako my, slovenské ženy, jsme boli z něho absolutně tak. Jsem tomu nerozuměl, ne, já jsem Vojta Dyk. No jako, že není Ježíš, no tak bol vtipný. Já jsem byla, že ježiš. Takový dětský fóry, jako... No, vidíte, no. To bylo ale dávno. A vy jste řekla ježiš, to jste řekla vy? No nahlas, no ano, že ježiš. A on, že jsem ne... v životě nezažil. Teda že by vám někdo plál ježiš? No zažil, ale bylo to jinak. Ježiš!